Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize LEK 8, dnes s Lucí Bombíkovou a Rayem Korkem. Tak, já vám tady dávám první reportáž o vykradení banky v Lego City. Náš štáb si popovídá s ředitelem banky v Lego City. Dobrý den, prosím vás, co se tady vlastně stalo? No tak je jisté, že to tady někdo vykradl. Ještě včera tady byly všechny zlaté cihly a peníze pohromadě a dneska už je to všechno vybrakovaný. Můžete vidět úplně prázdný trezor. Tak, já tu mám další reportáž. Je to, že americký viceprezident nadával Obamovi. Tato ukázka, kterou jsme natáčeli, je v angličtině. This is fuck. To je vše, uvidíme se zase zítra.